Co je, Luno? V pořádku? Jo, ahoj, Simone, promiň. Zamyslela jsem se. Dnes jsem zkoušela s Matém a... Promiň, že ti říkám o svých problémech, ale potřebuju, abys mi pomohl. Hele, já nevím, ale mám takový divný pocit. On je dost divný, jako by se mi vzdaloval. Nevím, jestli mi rozumíš. Možná je nervózní, ne? Každý den sem nechodí důležitá producentka. Jo, jo. On mi řekl to samé. Víš co, možná si v hlavě vytvářím svůj vlastní svět, který neexistuje. Nech to být. Simone, a co ty? Jak to jde s Ambar? Znám tě tak dobře. Ne, já ti přísahám, že se změnila. Říkal jsem to mockrát, ale teď je to pravda. Já ti tentokrát věřím. Proč? Já si také myslím, že se změnila. Vážně? Hele, jo, například ten nápad s roller jamem ve stylu Dne mrtvých byl vážně skvělý a nechala nás používat plochu. Dříve by udělala všechno proto, aby nás odtamtud dostala. A nejen to, Luno. Víš, co řekla Emílii a Benisiovi, že už s nimi nechce bruslit. Vážně? Přísahám. Přísahám. Jo, jo, no, Ambar už nemá tým. Je mi líto, protože má bruslení ráda, jenže nemá teď tým. No, jestli chceš, vem ji do našeho týmu. Cože? Že by se s námi zúčastnila castingu? Jo, jestli chceš, jak říkáš, zasloužíme si dostat další šanci. Nebo ne? Navíc bruslí dost dobře. Může nám pomoct. Takže jestli chceš... Dobře, tak jo, jasně, že chci. Díky, Luno, díky. Nevím, jestli bude chtít, ale... Počkej, jak můžeš znát odpověď, když ses jí ani nezeptal? Protože tu s tebou zbytečně ztrácím čas. No jo, jasně, že jo, jdu si obout brusle, musíme jít trénovat. Prosím, přijď včas. To ty vždycky chodíš pozdě. To víš, že ne.